até de subir no palco, mano. Na pod. Psidej. Ne, ovo je trenutno.
Jensen. Stišeku je v pohodě. Hoze! Ale bicinka jede. Pojď, pojď, pojď! Pojď prcko, jeď! Muziko! Tadyhle ten výjezd zatím je zajímavější. No, tam ten. Ten jsem měl celý ve stupačkách vždycky, to. To bylo jako moc luxusní. Thank you.
tam něco spadali do děje a pak to zkušel. Pěkně, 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 pojď.